Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr. A ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes zcela mimořádně, pouze a jen o prezidentských volbách, o kampani. O tom, co předcházelo výsledku, o tom, co následovalo. Všechny ostatní rubriky si nechám na příště. Takže jdeme hned na to. No a jak už jsem předeslal, budu se věnovat prezidentským volbám. Na začátku se samozřejmě sluší a patří poblahopřát vítězi Petru Pavlovi. Také jsem to udělal hned v sobotu, když bylo sečteno nějakých 70% a bylo to jasné. Eh, protože jako rizí demokrat ctím výsledky voleb. Nikoliv to, co se dělo eh, například minule, když vyhrál ten, který vyhrát neměl. K tomu se ke všemu dostanu. Takže blahopřeji eh, Petru Pavlovi a, a teď se do toho rovnou pustím. Za mě, eh, a to i přesto, že eh, Andrej Babiš udělal celou řadu chyb, eh, celou řadu nešikovných sdělení, kterému samozřejmě protivníci i média omlátili o hlavu, tak si troufám říct, že celé prezidentské volby byly takovým dvojím metrem. No a abych to ilustroval, tak vám tady přečtu dva texty, na kterých si myslím, že to bude úplně zřetelné, úplně jasné, o čem my se teďka bavíme, co teďka prožíváme. A to je pohled na minulost. Na minulost obou kandidátů, kdy u jednoho se posledních deset let přetřásala do posledního milimetru, do posledního detailu. A u Nového, u Petra Pavla, se přehlíží. Posuňte sami. Nejprve Pavel Šafr, největší bojovník proti Babišovi a největší zastánce Petra Pavla. Pořád tu čtu něco o bývalém komunistovi Petru Pavlovi. Rád bych k tomu něco řekl. Byl jsem vychován v rodině absolutních antikomunistů. Dědovi ukradli skvělou továrnu, maminku vyhodili z Gimplu týden před maturitou. Sestry, voršilky, u kterých bydlela, odvezli na Velký pátek v roce 50 do koncentráku. Tátu vyhodili z Vysoké školy ekonomické za účast na pochodu na hrad v roce 1948. Byla to jediná demonstrace proti nástupu diktatury. Pak šel táta dělat betonáře na Orlickou přehradu, kde byl těžce zraněn. Moji prarodiče poslouchali rušená rádia a pořád sněli o konci tohoto hnusného režimu. Táta se s tím eh, jako dělník smířil, protože byl velký člověk. Tak, a teď jedeme. A teď můj postoj k novému prezidentovi. Svůj antikomunismus jsem dostal od rodičů zadarmo. Ničím jsem si ho nezasloužil, i když jsem na své rodiče i prarodiče hrdý. A naprosto stejně Petru Pavlovi nadělili jeho rodiče odlišný status. Nemám z toho radost, ale vůbec si nemyslím, že je to jeho vina. Líbí se mi, že ten člověk normálně prozřel, pracoval pro tento stát v nebezpečných misích i velice náročných pozicích. Ani trochu se netrápím kvůli své volbě pro Petra Pavla. Je to správný člověk na správném místě a ty kidy proti němu byly sprosté, ale tak to chodí. Napíše člověk, který na minulosti Andre Babiše nenechal nic suchol, včetně rodiny. Včetně rodiny. No a teď vám přečtu, co napsala Natálie Kocáb, dcera Michala Kocába. Jeho stanovisko já si cením, který se vždycky vymezoval vůči Andrej Babišovi a jeho minulosti, ale stejně tak, konzistentně, to udělal i vůči Petrovi Pavlovi, toho si cením. To je ta konzistentnost, že to prostě nedělám selektivně, jak se mi to hodí. A to jsou podle mě tohle silná slova. Poslouchejte. Je to tíživé. Vy státem v rodině, která podřídila chod boj s komunismem. Ten začátek je v zásadě stejný. Má to na vás vliv, ten vliv odhalujete v životních etapách. Není to tak, že kdo bojuje frontálně bezúhonný. S tátou jsem prohádala celý dospívání. A často byla na mý straně pravda. Nebyl doma, prostě nebyl. Dneska to chápu. Pracoval na něčem, co budou nejvíc schopni ocenit až moje děti. Svoboda. Já ani tak ne, jsem v závěsu první postkomunistický generace, mám jejich DNA. Právě proto jsem nešla volit. Měla jsem sto keců různými směry. Nakonec jsem, eh, jsme stále, jsem stála u urny v Paříži a prostě jen stála venku. Protože hodit to rozvědčíkovi je jako flusno do tváře mýmu Dědovi. A to jsem prostě nedokázala udělat. Protože jsem ho milovala, a protože jsem celý svůj, teď už ne tak krátký život vnímala jeho boj s komunismem. Byl farář. Bojoval s nacismem, bojoval s komunismem. Signatář charty a skončil v kotelně. Nešlo to. Postavila jsem se za tátu. Slízla jsem hejty, které mi připomněly dobu, kdy jsem se rozhodla ne zpívat, ale vydávat knihy. Čistý opovržení, protože někdo je kotáp. Nerozumím době, která aplauduje lidem, kteří stáli proti Havlovi, principiálně. Napadá to vše, v čem jsem vyrostla, a nerozumím té adoraci. Chápala bych smířlivé postoje, komentáře. Ale Havel, Pavel, jsem outsider. Proti Babišovi je lehký bojovat. Nepřítel je jasný. A teď? Minulost nevadí? Nikdy? Jdu se podívat na poslední zprávy z Ukrajiny. Prosím, nekomentujte, dávám si Facebookový detox. Bylo toho fakt, fakt náročný. Já si myslím, že z těchto dvou textů. Je krásně vidět e, ta poloha, to rozložení, ta rizost na straně jedné a to pokrytectví na straně druhé. Pojďme, pojďme dál. Prezidentská kampaň. Nesouhlasil jsem s tím billboardem, tak jako ho Andrej Babiš jak ho měl a jak ho koncipoval. Přesto všechno zároveň nesouhlasím s tím černobílým pohledem, že to byl právě ten. Billboard Andrej Babiše, který e, tady vyvolal v lidech strach z války. To prostě není pravda. Připomeňme si, co tady žijeme poslední rok. Neustále opakování jsme ve válce. Opakování, že rozpočet je přizpůsoben tomu, v jaké době žijeme. Tak se tomu také říkalo od některých ministrů válečný rozpočet. V Infotex byla některými nazvaná válečná daň. Byly tady záběry z Ukrajiny. Máme největší počet uprchlíků z Ukrajiny na počet obyvatel v Evropě. To všechno tady vytvořilo nějakou atmosféru. I atmosféru strachu z války, která je docela blízko. Ale najednou v mediálním prostoru se začala hrát hra, že vlastně ten strach z války vyvolali až Billboardy. Jenom si to představte. Jdou děti ze školy, zastaví se před Billboardem Andrej Babiše a začnou se o něm bavit, to jako opravdu někdo myslí vážně, po tom všem, po tom roce, co tady prožíváme. Pamatujete si, jak, jak jsme se tady bavili o tom, kolik stojí benzín, 49 korun, 50 korun a proti nám e, byly argumenty, tady zuří válka a vám vadí benzín za 50 korun? To, si, to už mají všichni takovou krátkou paměť. Tou válkou, tou válkou se tady hrozilo celý rok. Všechno se na tu válku svádělo schodky rozpočtu, jednání ve sněmovně. Ale najednou hrozba válkou, to byl billboard Andreje Babiše. Tady to také někdo i krásně pojal, vidíte to hezky na obrázku. Petr Fiala jsme ve válce, Jana Černochová jsme ve válce, Jan Lipavský jsme ve válce, Andrej Babiš nechci válku, výsledek v médiích, Babiš straší válkou. Myslím si, že to je krásně jakoby popsáno. Ta, ten fakt, to co, se, to, co se tady odehrává. A to já tady nehájím, ten billboard. Já jenom říkám, že je potřeba to vždycky dát do nějakého kontextu a ne to takhle zveličovat. Pojďme dál na negativní kampaň. Že někdo říká, že kdo tady šířil negativní kampaň. Tak všechny ty věci, ty negativní reakce, komentáře, to jsem tady měl poslední tři týdny. Tak jsem si tady vybral jenom fotku, jak přes noc někdo změnil cedule v obci Pruhonice, kde bydlí Andrej Babiš. Burešovo, STB 25085. To je ta pozitivní kampaň, to je příklad té pozitivní kampaně. Pojďme dál. Připomínám tady další obrázek. Máte billboard z komunální politiky, z komunálních voleb. Závislost na Rusku, bezpečnostní hrozba, nová hrozba, stejní agenti. A fotka Andreje Babiše a Vladimíra Putina. Pozor, připomínám, v komunální volbách, kam ani Andrej Babiš nekandidoval. On nekandidoval, přesto se objevil na billboardech. Kde byly ty stížnosti? Jak je možný, při, jak je možný připodobňovat Babiše Putinovi? Když to bylo právě za vlády Babiše, kde tady byly vyhoštěni diplomaté z ruské ambasády. Závislost na Rusku, to jako se za, zvětšila závislost na Rusku, za vlády Andreje Babiše? Jenom připomínám to, co jsem tady řekl. Kdo všechno postoupil do druhého kola o, o výběrové řízení na, na pokračování jaderný, výstavbu jaderných elektráren v České republice? Tak to byla ruská firma za předchozích vlád a vláda sobotky vyřadila tu ruskou firmu. V čem byla ta závislost na tom Rusku? Právě za vlády Andreje Babiše. To, co vlastně hlásá tenhle ten billboard. Podívejte se, kdo tady stavil Nord Stream 2, Nord Stream 1. Němci. E, na Německo si nikdo netroufne. Jenom tady prostě připomínám, jak se teda tady vedla ta kampaň. Takže znovu, při podebnění a použití fotky Andreje Babiše v komunální volbách, kdy, kde on ani nekandidoval. Další věc. Co se v těch volbách v té kampani objevilo. Andrej Babiš, respektive na, na, tweetu, na na, sociálních sítích, vyzval, aby, se, aby lidé si na něj vsadili, že to je 12 a že za 1000 korun vyhrají 12 tisíc. Já jsem hned ten den na to reagoval, jak na Facebooku, tak na Twitter, opakovaně tím, že že sázet nebo sázení neznamená a nemůže to být, není to systém nebo princip, jak si vydělává peníze, ale je to jenom zábava. A já jsem předtím varoval. A dal, dal jsem tam všude print screen mé stránky z knihy Konec finančních negramotů v Čechách. Teď to tady vyleze přeze země. A já vám přečtu ten začátek. Kdo si hraje, nezlobí. A ne, nevnímejme sportovní typování, výherní automaty, stírací losy, sázení sportku či jiné riskantní nebo hazardní hry jako, jako obvyklý způsob vydělávání peněz. Je to bláhovost a čiré zoufalství. Nejde totiž o nic jiného, než jen o nákladní druh zábavy, který nás naopak stojí peníze. Pár čísel pro ilustraci a nenapravitelné naivy. Češi prosazili za celý rok 2014, ta knížka vyšla v roce 2015, takže za rok 2014 částku 138 miliard korun a na výhrách se jim vrátilo 106,7 miliardy. Prohráli tedy 31,4 miliardy korun. Toto jsem dál, bylo to všude. To znamená, já jsem předtím varoval. Přesto, teďka po volbách, se tady rozjel takový hon na to, že si lidé stěžovali, že si vsadili, nevyhráli, nemají naplínky, nemají na nájem a podobně. Dneska, v pondělí, když to natáčím, tak jsem mluvil s novinářem, který zjišťuje, jestli ty účty jsou pravý, jestli ti lidé skutečně existují a zatímco zjistil, tak to byly samé fejky. To znamená, že ta kampaň vlastně pokračuje. To byly fejky ti lidé si v reálu nevsadili. Přesto tady jde tím veřejným prostorem, že jsou to vlastně smutné osudy těch lidí. A ty novináři, kromě tohle z toho novináře, si nedali ani tu práci, aby si zjistili, jestli ty účty jsou fejkové nebo skutečné, jestli ti lidé si skutečně vsadili či nikoliv. Já nevylučuju, že někdo si vsadil. Já nevylučuju, že někdo tam dal skutečně poslední peníze. I to je možné. Já jsem předtím varoval. Ne teď po volbách, hned ten den, pár hodin, pár minut dokonce po tom potom tweetu. Ale pokračovat v té kampani a na fejkových profilech postavit argumentaci zase proti, proti Babišovi, mně nepřijde fér, tady najednou ta dezinformace, nevadí. Pojďme dál. Jaká je role médií v, prezidentských volbách? Tady si pomohu citací Václava Klauze. Myslím si, že trefnou. Hlavní věc je milná představa, že prezidenta budou volit voliči. Prezidenta nám vyberou média a voliči ho pak schválí. Václav Klaus. Myslím si, že na tom něco bude. Protože v momentě, kdy v médiích je vykreslován jeden jako totální zlo a druhý jako e, bezchybný kandidát, tak samozřejmě, že na ty lidi e, to působí. Já jsem pozoroval třeba, e, jaké byly otázky na tiskových konferencích po tom prvním kole. A zatímco u Andreje Babiše byly ve směs útočné, osobní, negativní, kromě pár, tak na tiskové konferenci u Petra Pavla to byly ve směs takové jakoby výhledové, pozitivní, co budete dělat, co, co očekáváte, jak, jak komentujete. Nezaznamenal jsem tam v takové míře, zcela jednoznačně v takové míře, že, to by, že by tam byly nějaké útočné osobní dotazy. Tak pak samozřejmě, že se odpovídá úplně, úplně jinak. Viděl jsem všechny tři debaty, které byly. A musím říct, že nejvíce mi líbila ta debata na primě, kde e, Tereza Tománková byla velmi ostrá na oba, na oba, ale v tom je ta podstata. Že když je ten moderátor ostrý, tak ať je ostrý na oba. E, potom se mi líbila debata na nově, která zase za mě utlumila ty vášně. A to je dobře, že i média v tom hrajou nějakou roli. Utlumila ty vášně, pozvala tam ty manželky na konci. A ty manželky na konci měly to poslední slovo což mě přišlo takové milé. E, nejhorší za mě byla česká televize v tomhle případě. Já jsem to i komentoval na Twitteru, tady to vidíte. Viděl jsem všechny tři televizní debaty a musím říci, že diskuse na soukromých CNN Prima News a televize Nova byly profesionální, vyvážené a troufám si říct, že svým charakterem a vedením mohli dokonce přispět ke sklídnění vášní ve společnosti. K tomu já vyzývám celou dobu. Česká televize v tomto srovnání naprosto selhala. To je můj názor. To je můj názor, protože tam bylo jednoznačně vidět, jak ten moderátor je zavěřen pouze jedním směrem a krásně to bylo vidět, víte kdy, u těch, u těch otázek na minulost. Že tam opět šel do detailů, jenom ve vztahu k Andreji Babišovi a spokojil se s jednou odpovědí, pokud jde o minulost v KSČ u Petra Pavla. Ale neřešil tam tu otázku, té vojenské rozvědky, neřešil to, o čem psal historik, historik Pavel Blažek. To tam vůbec neřešil. Vlastně se spokojil s tou odpovědí a šlo se dál. Schválně si spočítejte, kolik otázek na minulost padlo na jednoho kandidáta a kolik na druhého. Přesto mi Martin Jonáš, redaktor České televize, pod ten tweet odepsal. Závažné tvrzení, pane poslanče, buď ho podpořte argumenty, nebo ho stáhněte. Pokud ty argumenty máte, obraťte se prosím na příslušné kontrolní orgány ČT. Proč bych to dělal? To už člověk nemůže říct svůj názor a za každým názorem má mít co? Dvě A4 argumentů? Bavíme se tady o tvítech. Mimochodem, redaktoři České televize permanentně mají nějaký názor na Twitteru. To, kdybych já chtěl po nich argumenty, tak tam nikdo nic nenapíše, jak se vám to tam jako má vejít. Myslím si, že jsem to popsal docela přesně a že se shoduju s celou řadou, ne ze všema, to já neříkám, s celou řadou diváků. Ale buď ho potvořím argumenty, asi bych měl na každý tweet, na každé mé hodnocení, na každý můj názor, na každý můj postoj vytvořit A4 a dát tam print screen. E, a nebo ho mám stáhnout, a nebo to prostě psát nemám. To mě napadlo, když už jsme u těch médií. Tenhle ten obrázek, který mi přišel zrovna v této době, a myslím si, že ukazuje do určité míry, neříkám, že absolutně, jo? já nemám rád ty absolutní soudy, 100 nula, černobílý svět a podobně, ukazují roli novinářů a médií. Nahoře vidíte v té části, je tam nějaký speaker, nějaký mluvčí, v tom asi politik, předpokládám. Ten novinář je ten s tím mikrofonem, a tam vidíte, to jsou posluchači, diváci, občané, voliči, spotřebitele. V tom druhém, a on tam má vlastně v tom prvním s tím mikrofonem otazník. Protože on se ptá, ten politik, a přenáší tu informaci dál. V tom druhém, takhle to bylo dřív, a v tom druhém už je to, že vlastně ten politik něco hlásá, a ten novinář pod ním také něco hlásá paralelně. Už není přenašeč té informace ale už jí spolu vytváří tu informaci. Myslím si, že, myslím si, že, na tom něco bude. Pojďme dál. Respekt k výsledkům voleb. Jak jsem řekl na začátku, jsem poblahopřál, přes to všechnu kritiku, kterou jsem tady měla popis, já ctím výsledky voleb, ale pojďme se podívat, jak se to komentovalo teď, jak se to komentovalo a připomenu před pěti lety. Tady jsem si našel tweet Barbory. Hele, a budu vám ho číst tak přesně, jak, tam, jak to zní. Je to příklad takových e, věcí a názorů, byla celá řada. Na Twitteru většina. Hele, a co když to ten kreten. já se omlouvám, jo, ale čurák, debil, idiot, hajzl, zmrt, pičus, kokot, hnida, chuj, čap, svině, šváb, fakt vyhraje. Co pak? Jaký je plán B? Jaký je plán B? Tohle je názor těch lidí, kteří se považují za ti, za ty eh, lepší. Protože ti horší, to jsou ti, kteří přece volili Andreje Babiše v těch krajích, kde je více exekucí, kde je menší vzdělanost. A tady volili ti, kteří mají tu vyšší vzdělanost. A takhle se vyjadřují. Jak se vyjadřují ti, co mají tu vzdělanost nižší? A mají na sobě pět exekucí. Já jsem přesto před tím, eh, den před, volb, eh, před těmi volbami, ještě napsal radši. Každopádně platí, že ať už bude prezidentem kdokoliv, skutečný demokrat bude výsledek respektovat. To jsem napsal já. No a jako příklad, a teď se tam pod tím rozjela debata, samozřejmě, že i to konstatování vyprovokuje agresi, je to neuvěřitelný, neuvěřitelný za mě a neakceptovatelný tak jsem si vybral mého oblíbence Dana Přibáně, kterého jsem nakonec už potom všem, nakonec potom všem zablokoval. Takže na příště už tady já asi citace od něj vám dávat nebudu jako příklad, protože jsem si řekl, už toho bylo dost. Já chci začít od těch voleb e, znovu. E, pozitivní energie. Tohle to není možné. A teď podívejte se, co on mi odepsal. Nacher povědí, co vy si představujete pod takovým slovem respektovat. Respektovat výsledek znamená, že neprohlásíte volby za podvod. Ani se nesnažíte zvolené představitele svrhnout. U toho prvního bych si bych si dal bacha, hlavně na vašeho vůdce. Vidíte? Respektovat neznamená držet hubu a krok. No, to vidíte, on říká. Respektovat neznamená držet hubu a krok. No a když jsem si dovolil v rozhovoru pro E15 z volebního štábu říci, že se to vlastně vyhrát nedalo což je reálný popis situace. Protože proti Babišovi byla celá politická scéna, pěti koalice, vláda, všichni poražení eh, proti kandidáti v prezidentských volbách, většina médií, ta atmosféra. Vy se podívejte, jak se teďka vlastně radují. Pamatujete si, když vyhrál Trump? To byla taková smuteční atmosféra v české televizi, že to snad vypadalo, že někdo zemřel. A teďka tam přece vidíte tu radost, je to přece je vidět, teď to je přece cítit z toho. Eh, tak na co se budeme hrát? Celá kulturní fronta. Tak já jsem řekl, že se to nedalo vyhrát. To je konstatování faktů. Já nekňourám, já popisu. Nedalo se to vyhrát. Přesto zase se spustil Bengál. Podívejte se na Twitter. E a já jsem vlastně se řídil daným přibáněm. Respektovat neznamená držet hubu a krok. No to já jsem ještě ani nezačal. Já jsem jen popsal, e popsal e to, jak to cítím. To já e to, že ani jsem nezačal nedržet hubu. A ten krok. A přesto, hned, jaká byla reakce? Kňu, fňu, to je na všechno. Teď je nejčastější reakce. Populismus a kňu, fňu. To je reakce na všechny, na, na všechny postu a názory, které jsou jiné, které jsou oponentní, které jsou kritické. Pojďme dál. Tomáš Dechovský to není nějaký člověk, který na Twitteru něco píše. To je evropský. To je europoslanec. A navážu na to, co psal Dan přibáň. Respektu a výsledek znamená, že neprohlásíte volby za podvod. Že jo? No a Tomáš Dechovský napsal: Opravdu si někdo myslí, že zaplacením v uvozovkách, nevím, co ti myslel, lidem z chudinských čtvrtí jako Cháno vyhraje volby? Nebo je to jedna z dalších náhod, že tamní voliči opět pochopili nutnost jít k volbám? Proč všichni oslovení volí jen jednoho kandidáta? Ne, takto demokracie nesmí fungovat. Takže lidé na ch v Chánově šli k volbám. Mám pocit, že tam bylo jenom 37% účast. Jsem někde zaznamenal v médiích. Dřív to asi bylo pod 10. Jsem tak jako pochopil z toho srovnání. A Tomáše z Dechovského to nenochalo v klidu, protože všichni oslovení volí jen jednoho kandidáta. A proč všichni oslovení volí jen jednoho kandidáta, zahraničí, zase opačně. To bych takhle mohl taky stejně argumentovat. Ne, tak to demokracie fungovat nesmí. Pomůžu si slovy Tomáše Zdechovského. Co to je? Kdo tady, kdo tady tedy jak si nerespektuje ten výsledek nebo se snaží třeba dopředu preventivně, preventivně ty, ty volby nějakým způsobem znehodnotovat. Tak, no a pojďme, pojďme dál. Říká se, že ta jedna strana e, byla měla nenávistnou kampaň a ta druhá měla tu kampaň e, férovou, příjemnou, spojující. Já jsem vám tady dal příklady i z minula, a teď se podíváme na další příklad po těch volbách, jakým způsobem ti lidé prezentovali, koho odvolili a co udělali s tím lístkem toho druhého. A zase, nevyberu si někoho nevýznamného. Vyberu si bývalou ministrini. Bývalou ministrini vlády. Jamila Stehlíková. Šetři naše lesy, vytři si prdel babišem. To je reálný její postoj a fotka. Tady to vidíte. To je, to je správně, to je to utlumování, to je ta vlídnost. Jo? Není. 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 A argument, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá, nezlobte se na mě, přátelé, to za mě neplatí. To za mě neplatí. Protože vy kritizujete někoho, ale pak vlastně děláte to samé a jenom říkáte, on začal, jak já budu pokračovat. V čem jste teda lepší? V čem jsou tito lidé lepší? Že vlastně vrací stejnou mincí, když už. Ale já jsem teda neviděl, že by někdo takhle významný vzal lístky Petra Pavla a tímhle tím způsobem to komunikoval. Významný, nemyslím ty běžné voliče. Tam ty hejty jsou navzájem. Já vybízím všechny ke klidu a ke slušnosti, ale nemůžete to ovlivnit v tom počtu těch sta tisíců a milionů. Ale Jamila Stehlíková, nezlobte se na mě, není obyčejný volič. No a teďka zpátky do minulosti. Já bych řekl Loš Mareš ve svém pořadu. a připomenu, Jakým způsobem e, se popasovalo s vítězstvím Miloše Zemana? A tady mám takové, jsem našel v rychlosti e, dvě e, takové krátké takové obrázky. Mám pocit, že z toho byl nějaký, e, nějaký lepík nebo, e, nebo něco, co se dalo vytisknout a někam, a někam dát. E, Miloš není můj prezident, stydím se za svého prezidenta. Tohle to vyšlo okamžitě nebo téměř okamžitě po volbách, po těch minulých volbách. Má teda výjít to samé? Má se dělat a, a řešit to samé tímhle tím způsobem? Já jsem proti tomu, protože jsem demokrat. Protože s tím, jak dopadly volby bez ohledu na to, kdo vyhrál v té chvíli, jestli můj favorit nebo oponent. Ale já mám pocit, že ti, kteří neustále se povyšují a nálepkují a dělají se lepšími, tak ve skutečnosti demokraty moc nejsou. Protože když nevyhrají jejich kandidát, tak ho tímhle tím způsobem jak si degradují. Provokativně mají třeba, když jsou někde v oficiální kanceláři, kde vám vysí prezident, tak vám tam visí tak jim tam třeba stále vysel Václav Havel. Že i Václava Klauze oni berou jakože nebyl ten správný prezident. Tak co kdyby tam teďka v těch kancelářích vysel Miloš Zeman a ne Petr Pavel? Bude se to řešit stejným úsměvem jakože hrdinství nebo, nebo už se na to budeme, nebo oni budou dívat jinak? Samé otázky za mě smutek, protože tohle to dělají lidé, kteří sami sebe povyšují, že jsou těmi lepšími voliči s větším přehledem a dělají si srandu s těmi, kteří, kteří ten přehled údajně nemají, nejsou vzděláni, nechají se nachytat na sliby, na populistické, na populistickou politiku. Mimochodem včera v české televizi jsem si všiml reportáže, že to bylo celé, to bylo o prezidentské kampani, o prezidentských volbách a pak tam bylo, že tam byl takový rozhovor s voličkou Petra Pavla a s, voličky, a s voličkou Andreje Babiše. A už tam byl krásně vidět ta manipulace. Protože u voličky Petra Pavla tam vybrali mladou ženu, a u voliče Andreje Babiše tam vybrali někoho, kdo i vizuálně potom působil takovým divným dojmem. Přesně podle těchto, řekněme, lepších voličů, jak se dělají srandu z těch demonstrací, že je potřeba spočítat zuby těm, těm demonstrantům, že jsou tam jakoby bezubí lidé, kteří se nestarají o svůj chrup, jo, to, to jsem tady už kolikrát komentoval. A e, vy tam máte sice názor voliče versus volič, to znamená, jakoby to spravodajství je vyvážené, ale vy když takhle vyberete, vyberete rozdílně ty, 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 osoby charakterově, tak už tím vlastně implikujete, že jednoho volili mladí, hezčí, hezký, eh, vzdělaní, distinguovaní a, a, toho druhého volili takový jako rozšafný, eh, kteří se nechají nachytat na sliby, eh, který, který, nemají tu budoucnost, věří všemu, co, co si přečtou v řetězových mailech. A tam najednou vidíte tu zkratku, jenom tím, jak vyberete eh, jakoby příznivce toho eh, či onoho. Ale pojďme, eh, pojďme dál. Když už jsme u těch médií, našel jsem tady ještě, a to, nemůžu to sem nedat, print screen, eh, tweetu Jany Černochové, ministrině obrany. A vysvětlím proč. Eh, ona píše, děkuji eh, Bohdanovi Pečinkovi eh, a, eh, a tady ještě tomu kolegovi dalšímu, za pozvání do Mačet, Keci a politika a velmi příjemnou diskusi, za velmi příjemnou diskusi. Moje téma bylo vlastenectví a že se nesmíme nechat ukrás naší vlajku od vlastenců poslechu či zhlédnutí zde. Proč tady o tom píšu? Za prvé je hrozně zajímavé, když politik děkuje novinářům za velmi příjemnou diskusi. Tak co to, co to znamená? Kdybych takhle poděkoval já, tak by to asi znamenalo, že tam na mě byli hodný, a to nevím, je teda účel jakoby novinářů. Ale já tady píšu, nebo dávám, proto, že mě tam zaujalo, já jsem tam byl v, u toho Petrose a Keci a politika, tři mačety, a oni se tam do mě teda docela razantně pustili, tak to asi má být, s tím, že já jsem tedy ale opoziční politik. Jana Černochová je ministrině obrany, tak bych očekával, že když teda novináři jsou ti hlídací psi demokracie, tak hlídají ti, kteří jsou u moci. A, a z toho mám pocit, že na mě ty mačety teda pořádně jako rozjeli: na opozičního politika a na koaličního, který má tu moc a, a ty novináři ho mají hlídat. Tak to byl takový správný pokec, že i politička a ministrině obrany děkuje za příjemnou diskusi. Takže ministr si v médiích příjemně pokecá, opoziční politik. Ten dostane za uši. Já si nestěžu, já jenom konstatuju. A teď si jenom představte, kdyby to bylo v obráceně. Tak. No a když už jsme u toho všeho, a to všechno na to navazuje, nesouvisí to úplně přímo s prezidentskými volbami, ale souvisí to vlastně s tím, o čem já tady mluvím. Média, dezinformace, některé se šířit mohou, nemusí se ověřovat, jiné věci se považují za dezinformace, přitom jsou to jenom nepříjemné informace. No, tak a já jsem si tady našel téměř sedm let starý, starou zprávu od Pirátů. Piráti ke zřízení útvaru boje proti dezinformacím říkají, ministerstvo pravdy nechceme. Nechceme ministerstvo pravdy. Teď, střih, jsme v květnu 2000. 21. Piráti a připravují stranníky na boj s dezinformacemi. Nelhat a nevařit z vody, doporučuje Ivan Bartoš. No a teď se dostaneme, tady je odkaz na aktuální stav, to jsme v prosinci 2022, a pokračuje to do posud. Vláda má plán pro boj s dezinformacemi. Chce stíhat šiřitele. A a to je to, co už jsem tady o tom mluvil minule nebo předminule, eh, chce dát peníze vybraným médiím, kteří bojují s dezinformacemi a vybranému neziskovému sektoru nebo neziskovým organizacím. Eh, kdo to bude určovat, kdo to bude hlídat? Samé otázky, snažím se to téma boj s dezinformacemi a informace vlády o boji s dezinformacemi, jak to má namyšlené, proč 150 milionů? Komu je bude směřovat? Kdo za to bude odpovědný? Jaká bude role médií? Jaká bude role těch neziskových organizací? Jaká bude role těch jednotlivých vybraných lidí, kteří to mají dělat. Těch, kteří budou kontrolovat ty dezinformace. Jaká bude role soudů do budoucna? Teď mi na spoustu věcí už dneska ty paragrafy myslí. Furt fur to tady točím dokola. Tak já se snažil se už dvakrát nebo třikrát to zařadit na program. Ten název toho bodu by byla Informace vlády o boji s dezinformacemi. Vláda a vládní většina to pokaždé zabila. Nechtějí o tom debatovat poslanecké sněmovně. Takže tady to je aktuální stav toho, co my tady žijeme. To znamená, 2016 ministerstvo pravdy nechceme, 2021 už na to piráti připravují. Svoje straníky, 2022 na konci. Už se tady připravuje nějaké konkrétní kroky na ministerstvu vnitra. V roce 2023 uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Vláda o tom nechce ani mluvit v poslanecké sněmovně s opozicí. Takový tak tady vidíte vývoj jednoho a téhož subjektu. No a já jsem si k tomu našel i pár věcí, co je nebo není dezinformace. Tak. Na aktuálně Linda Bartošová, podvodnice z tituly Nerudová nebo komunistický špion Petr Pavel. Dezinformace o favoritech prezidentských voleb se již naplno šíří internetovým prostorem. Podle datového analytika Františka Vrábela je ale jejich vliv o něco menší než v předchozích volbách. Eh, někdy se o tom datovém analytikovi Františku Vrábelovi eh, je, ještě jednou se k němu někdy v budoucnu Vrátím, že i na něj jsem se já ptal v poslanecké, v poslanecké sněmovně, protože on řekl mimo jiné, že ty dezinformace jsou vlastně 100 nula. Že jsou všechny ve prospěch dezinformace. Andrej Babiše a v neprospěch Petra Pavla. A tady je potřeba připomenout, že on není nestraný, protože on je v nějakém občanském združení právě s Petrem Pavlem. Jo, když, když už jsme u toho. To znamená, to jsou právě ty otázky, kdo bude hlídat, kontrolovat a bojovat za boj proti dezinformacím. No a právě Linda Bartošová jako příklad tady udávala podvodnice s tituly nebo komunistický špion. Tak ano, určitě paní Nerudová není podvodnice s tituly, jakkoliv tam jsou nějaké podezřelé věci na, na té škole, kde ona byla rektorka. Paradoxně až teprve po volbách po prvním kole bylo nějaké rozhodnutí o odejmutí a nějakých akreditací OK. Komunistický špion Petr Pavel, no tak tady celou dobu se Andrej Babiš měl zase celou dobu, že je dotační podvodník a nakonec ten soud, byť v první instanci, vyhrál. Dala to Linda Bartošová za příklad? Ne. Jo, je to zase, je to černobílý. Ona dala za příklad, jenom, a já to takhle nepoužívám, jo, ale jenom jako zase ukázka. Za příklad jenom některé kandidáty a jejich popis, který mimochodem je na sociálních sítích. Ne v médiích, ale popis Andreje Babiše, který neodpovídá realitě také, ten nevadí. To je to, co mi, to, je to co, na co jsem chtěl upozornit. Ještě jedna věc tady, Generál Petr Pavel, to byla nějaká ta debata. Děkuji panu Babišovi, že ocenil práci armády v době krize. V té době jsem byl náčelníkem generálního štábu, takže to beru i jako své ocenění. Šlo o, o, o tu debatu kolem covidu a podobně. Což je vlastně ale, když už jsme u toho dezinformace, protože Petr Pavel skončil jako náčelník generálního štábu. 30. dubna 2015. To znamená, že všechno, co se odehrálo v roce 2020, 2021 kolem covidu, tak šlo úplně, úplně mimo něj. To je taková jakoby drobná, drobná ukázka nějakých nepřesností, abych to nenazýval dezinformacemi, ale nepřesností. Ale v tom veřejném prostoru to moc toho prostoru nezabralo protože se to, protože se to nehodilo. No a abych to uzavřel, tohleto téma trošičku s nějakou nadsázkou, tak už i na tohleto se tady vytváří vtipy. Takže tady vidíte obrázek z vězení, tam dva vězni se baví a jeden, hele, za co vlastně sedíš? Já dostal 10 let za loupežní přepadení se zbraní. A co ty? Za like jsem dostal 8 let. A teď byste měli jako pocit, že to končí ten vtip, ale on odpovídá, to kecáš, to není možný. Pokud vím, tak za like je maximálně sazba 3 roky. Že ty jsi ještě něco nazdílel. Jo, tak myslím si, že krásně popisuje takovou tu atmosféru. Já doufám, že tohle z toho se nedožijem. Druhý obrázek je, tam stojí pán před vodopádem na té divoké řece a říká, pozor, je tam vodopád. A ti lidé na té loďce, jeden říká, a ah, další konspirátor, další, kde máš alobalovou přilbu, jakože to je takový ten blázen, eh, poš tady zdroj, jako dej mi zdroj toho. No, eh, takže vidíte, ti, ti lidé se tím baví, což je ukázka toho, že to začíná probublávat, já jsem za to rád, protože to začíná humorem tímhle s tím, Ironií, sarkazmem, a pak se tím opravdu začneme zabývat, jestli už jsme to fakt jako nepřepálili, jestli už to fakt jako by není není moc. Vlastně ještě jedna věc, poslední, a to je, jak to dneska funguje vlastně v této branži, v této oblasti na Ukrajině. Protože tady jsem našel článek ze začátku ledna, že ukrajinská, ukrajinský prezident na konci úplného roku podepsal novelu zákona o médiích, která umožní omezit činnost médií a novinářů v zemi bez posvěcení soudu. Ukrajinští novináři se kvůli této novele bojí o svobodu slova. Takže už i ukrajinští novináři. Ukrajinská národní rada pro televizní rozhlasové vysílání, jejich členové jsou vybíráni parlamentem a zelenského administrativou, získá větší pravomoci. Umožní to změna zákona, kterou schválil ukrajinský parlament v prosinci v prvním čtení. Podle informací listu The Kiev Independent je nejproblematičtější to, že získá pravomoc svévolně odpojovat neregistrované weby, tedy stránky, které nezískaly licenci pro poskytování zpravodajství. Problematické má být navíc už i to, že orgán, jež má ze své podstaty dohlížet na televizi a rozhlas, získá kompetence vztahující se také na regulaci tisku a digitálních médií. Odkaz tady najdete zase eh, pod tím Videem. Takže vidíte, ono, ono se to různě šíří. No a proto já jsem slíbil, že dneska jsem takhle hrozně dlouhý a vzal jsem to najednou, bez jakéhokoliv střihu, omlouvám se za případné přeřeky nebo krátké pauzy. A jak jsem slíbil, jak ochranu spotřebitele, tak politickou hyperkorektnost, tak dvojí metr vynechávám. Ten dvojí metr byl všudy přítomný v té, v té první rubrice, ty ostatní budu mít příště, to bude klasický zasedíl, a před námi je pouze takový závěr, a to je zajímavé komentáře ze sociálních sítí. A abych zůstal v tom tématu, ale zároveň skončil pozitivně, tak jsem si vybral ze zajímavých komentářů ze sociálních sítí takový obrázek spíš. To není komentář. Dal jsem ho sám na Twitter, kde se baví. Medvídek Pů s prasátkem, koho si volil, zeptal se Pů Babiše, odpovědělo prasátko, já Petra Pavla, povídá Pů, jsme ještě stále přátelé, zeptalo se prasátko, ano, stále jsme přátelé, odpověděl Pů, dobře, budeme spolu nadávat na politiku a srdíčko takové jakoby hezké jakoby ukončení toho, já opakovaně bych chtěl vyzvat k tomu, k tomu ukončení té agrese, k tomu, aby vítězové byli velkorysí a poražení, aby unesli tu porážku, aby jsme začali stavět ty mosty, zakopávali příkopy, stavili ty mosty, protože dlouhodobě tohle to není, není cesta. A znovu říkám, není to černobílé, není to černobílé, není to chyba, jenom jedné strany. No a tak jako obvykle se vždycky loučím nějakým obrázkem a já jsem na začátku mluvil o, tom, o té válce, o tom tématu, kdo koho strašil válkou a, a, a jak to bylo. A dostal jsem tenhle ten obrázek, možná jste ho už zaznamenali ze sociálních sítí, kde tam ta žena kouká na ty, na ty mrtvé na Ukrajině a za sebou má ty mrtvé z těch jiných zemí kde se v posledních letech bojovalo Afganistán, Irák, Jemen a tak dále. A v angličtině tam říká faced with such horror the world cannot turn away. V překladu tváří v tvář takové hruze se svět nemůže odvrátit. Myslím si, že to je symbolický, symbolický obrázek, aby jsme ty věci viděli v kontextu. Já se s vámi pro tentokrát loučím klasickým, i přestože to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a příští díl už bude zase klasicky rozdělen do těch rubrik, které znáte. Mějte se moc hezky, a se vám daří.